znám, kapanku. Já mám ráda, to se vám neříkám. No, jasně. Vy to vidíte ve očích. My tady máme tuhle navysvětlo. No právě, ty zapomeňte na to, že... Ty jsi to zavěsila, já myslím, že mu řekneš, tak nepojď. Přátelé. Ty jsi tady, tak nechoď. Jsme ti volali, kde jste? Hele, jste, přišel Tonda, jste. Neboj, neboj, mám tady kudle. No jo, se na to. Jo. Tak mluvil prostě, ty ty mluvící, kteří se nejlíp naučí mluvit prostě. Něco to papoušci, ale ten druhý, já nevím, jak se to mluví. No a tak s tím mám dělat. Papoušek a kadu. Ajba, ajba. Ty do prde, Patriku. Ale on tam spí, musíte tam vyjít potom. No já čekám. Kolik to jde? Nečistotě, já to hlídám. Ještě ho tam má možit někdo. Jo, jdeme. Do autobusu nebo kam? No. Ne, já tam jdu, neboj se. To bude muset zmát autobusáka, já to odřím. Vole. Poloorganizovaná skupina. Tajné hnutí. To je za píčovinu. Neštěstí, ještě si. Ondo, Ondo. Ještě ty dobrý lidi. To nevím, jestli ve stejnou tam nabila dojdovýho na konečnou urna tačila. Volkswagen má místová urna. Vrtulník. Já bych to tak povedl je. Já jsem začal utíkat, on taky, a my jsme stejným směrem, ne? Já bych to jdou po mně, ne? A bylo úplně se. Takováhle náhoda, příhoda, vole. Dorana, ujelčou. Ale ty vole, ty to fajnský krásný samarko. To si odsázali. Ale ty už jsi taky odsázali. Jsi Ujanovickýho potočka. Už jsem odsázali dávno. Ujanovickýho potočka. Kdo se mnou vidí, vidíš ho. Buč, pamatuješ si Buče? Martina. Martina. Ty krásno, to by o nás psali v novinách.